vejdu v pavilon zdobí v prosinci výtvarné práce žáků z ateliéru Studánka. Výstava má název Naslouchej chvílím ticha, kdy za nás někdo dýchá. Ateliér funguje od roku 2006 v prostředí Líšeňského zámku. Jak vznikl takový nápad? A ten jsem měla vždycky, propojit právě ty věkové skupiny, nerozdělovat je, ale pokusit se vlastně o takovou integraci věku. A spíš jsme se snažili o to, aby teda ty obrazy, ty lidi sklidnili, zastavili, aby se zamysleli nad tím, že vlastně i takový malý dítě umí vytvořit tak nádhernou věc, která vypovídá. Já si myslím, že když by uměl někdo někdy doma, takže je to na celý život. Když někdo přijde třeba v takovém už středním věku a nikdy nemaloval, tak za jak dlouho se může dostat? Nebo musí mít nadšení, že jo? No, hlavně odvahu a představivost a fantazii a pak už to dá. Jako není tam nic limitovaného, on se vyvíjí. Já si myslím, že hlavně odezírání je důležitá. Jo, jak se dívá ten člověk a i ty dospělí se do toho pak pustí rádi. Nejde jen o zájmovou výtvarnou školu, ale i o místo k setkávání. Tvoří zde společně mladí i starší, různých věkových kategorií. Docházejí na pravidelné hodiny kresby, malby, prostorového tvoření, keramiky i dějin umění.